Ahoj, tak další reportáž. Tady bydlím, je to taková vesnička, to je taková rezidenční čtvrť, Champions Walk. To se přijede tady z těch hlavních silnic a pokračuje se sem dál. Takovýchhle míst je tady poměrně plno. Oni si to tady, Američani, teda nejenom Američani, si to tady pronajímá a jsou tady třeba měsíc, dva, půl roku nebo rok. To už tady výjíždím tou do té čtvrtě naší, sem už pak vlastně nesmí lidi, kteří tady nebydlej. Tady máme poštovní schránky. Tady to, k čemu se blížím, tak to je taková společenská místnost, ta klubovna, která funguje pro ty lidi, který tady bydlej, takže teď mám další záběr, bude zevnitř. Takže tady to je klubovna pro ty lidi, kteří tady žijou. Znamená, že se tady dá večer posedět, čumět na televizi nebo do krbu. To je všechno tak jako pěkně a čistě vybavený. A k tomu areálu tady ještě patří další místa, jako je bazén a posilovna. Tam udělám záběr za chvíli. Teď teda vycházím z klubovny a citáme se v tom venkovním prostoru. Tady hrozně pěkný, všude samá voda, jinak by tady bylo příšerný vedro. Tady probíhá barbecue. To je evidentně bazén. Tady potom k tomu jířivka ještě, kde je teplá voda na regeneraci. Výhled je tady takový uměle vybudovaný jezero. No a vstup do těch míst ten je zadarmo, kdykoliv, 24 hodin denně. Každý rezident má k tomu klíč, takže můžeš přijít, otevřít si, být tady ráno v 5 nebo v noci o půlnoci, ve 12, v 1, jak se ti chce.
Takhle to vypadá. Takže to byl společný dům. Teď se přesouváme k našemu bytu. Na každém rohu vždycky všude stopky, nejenom tady, ale všude. A je to na všech čtyřech místech. Takže není žádná přednost vprava, ale platí to, že z té křižovatky odjede ten, kdo tam přijel první. Když jsou tam 2, 3, 4 auta, tak se podle pořadí zase odjede. Takže tady jsou takhle ty rezidenční domky, které se pronajímají. Ještě jedna zatáčka a budeme u nás před barákem. Přímo před oknama máme ještě dva kurty, které jsou public, veřejný, takže to může každý, to není ta akademie, ta je jinde, pošlu příště. Tyto jsou veřejný kurty a tady ta adresa. To je náš dům, tamhle v prvním patře. Tady koukáme sem, do těchto míst. A ještě teď udělám záběry zevnitř. Tak, a tohle je vstup do bytu. Teď se pohybuju na kole, nejsou žádný kopce. Se vleze do bytu. Tady je malý odkladiště, obejvák s kuchyní. Tamhle za těma dveřma tam je pračka. Je sezení. Jedna koupelna. Jeden pokoj. A je druhá koupelna. Moje. Tady všude je air conditioning, klimatizace, protože jinak by to nešlo. A můj pokoj. Jsou taky nějaké místnosti na věci. No, takže takhle pěkný, čistý byt. Z okna teda výhled na ty kurty. Takže takhle to tu vypadá. Takže se mějte všichni moc hezky, zdravím vás. Počasí je tady pořád dobrý, takže ještě podzim nezačíná a ono to snad má být hezky úplně celý rok. Tak uvidíme a zase se ozvu a budu posílat další informace. Mějte se, ahoj.